Tak jsem řekl, že ně půjdu, doktora vyhledám, advokáta mazanýho a ten udělá konec řádění toho zoubka. A nějaká slečna v bílým plášti, to bude asi jeho paní. Ruku líbám, paní doktorová. Já nejsem paní doktorová. To nevadí, já mám hrozně komplikovaný případ. To máte ten zoubek. No pan doktor vám to spraví, tady je. Má úcta vašnosti, tak to je. No mám takovej případ, ale prosil bych, aby se to nevleklo, aby to moc nestálo, abych se moc nezakrvácel. Tím krvácením to nebude tak zlé, zvláště když nebudeme muset řezat. To bych si vyprosil, on už mě říznul do. Kdo pak? Nějaký fušer, ne? I toto, zolbe. A tak, vy máte ostrou špičku. Vždyť jsem si od rána ani nelíz. Tak jste se snad na to kápnul. To mají recht, já na to káp s tou stoličkou. A tak, stolička je to. Počkaj, nechaj mě domluvit. Tak on ten zoubek... Kterej? No ten z hořejšího patra. Rozumím, a je vyžraný? Jako prase, prosím, ale pan doktor s ním zapajtluje. Nemyslíte, že jeho škoda trha? Jen ho roztrhat lumpa, bez toho je tlustý jak oteklina. Říkáte oteklina? To bychom do toho měli říznout. Jo, oteklina, puchej si je to a jen do něj říznout. Ale že nemáte opuchlou tvář? To pak jsem dostal přes hubu. Tak žádné řeči a otevřte ústa. Proboha, nechte mě domluvit. Já všecko vím, zoubek vás trápí a proto musí ven. Už je venku. Vy nemáte zuby, člověče, to jsou klivo slona. Kurglovat. Já jsem totiž... Kurglovat. Vy, chlape, mizerná, jak jste se mohl opovážit vyrvat mi zub? Uchýlil jste se ke mně o pomoc a tak jsem vám pomohl. Pomohl, ale od zubu a ne od zoubka. Já vám nevytrh ten pravý, ukažte. Člověče, jděte ode mě, nebo vás zabím. Jen si začněte něco s advokátama, to jste pěkný právní zástupce. Já přece nejsem žádný advokát. A co jste? Zubní lékař. Vy jste mě vypravoval, co zkusíte se zoubkem a že vám vypadla stolička. Ale zoubek je můj soused a stoličku mi hodil na hlavu a já chtěl, abyste ho žaloval. To jste si splet po schodí. Advokát bydlí o patro výše. Tak proč se nepřestěhujete, vy blbou, ne?